Příležitost setkat se s přáteli v hojném počtu je vždy příjemnou volbou, jak strávit volný čas, a to ať se člověk nachází v jakémkoliv věku. Josefovská setkání jsou tu právě od toho, aby se zdejší seniori mohli jednou za rok setkat, povykládat si a prodiskutovat aktuální dění v Josefově. Je to druhý rok setkání seniorů. Loni jsme měli první ročník, jmenovalo se to Josefovské setkání, ale tím, že se to bude opakovat, tak už jsou to Josefovská setkání a věřím, že jsme navodili novou tradici tady v obci a setkávání se těch našich dříve narozených spoluobčanů. Samozřejmě přesto, že pořádáme nejrůznější akce tady v obci, tak toto je vyloženě akce, která je zaměřená speciálně pro ně a snažíme se pro ně přichystat, pro ty naše důchodce a seniory, plnohodnotný program. Loni se vedení obce rozhodlo po 30 letech obnovit tradici josefovských setkání. Hned první ročník se setkal s velkým úspěchem a zdá se, že tak byla započata nová tradice. Zaměstnanci obecního úřadu připravili pro hosty jak bohaté občerstvení, tak pestrý program. Máme tady více takového, jako takových kratších programů. Takže první nám vystoupili děti z mateřské školky, protože tam chodí josefovské děti, takže jsme chtěli dát trošičku prostor jako a jim, a i týmto. Měli to nějaké jako o domácích zvířátkách, tak vůbec. Potom jsme měli, přišli mužáci nám teda zaspívali pár písniček. Měli jsme tady pana Jaroslava Čecha z Žižkova, který pro nás dělal knížku o Josefově. A dále budeme mít ještě promítání smrtnice z roku 1982, na což se teda těšíme, protože tady jsou velcí, už starší, kteří byli tenkrát vlastně jako děti, protože to už je přes těch 30 roků, takže bude to takové zajímavé. Josefovské seniory uvítal v místním kulturním domě starosta Vojtěch Pospíšil a hned na začátku setkání obeznámil hosty s aktuálním dění v obci. Po vítečné večeři následovalo vystoupení Jaroslava Čecha, který letos vydal knihu s názvem Josefov, císařská obec, a právě s jejím obsahem seznamoval hosty. Kniha obsahuje informace, které se vychází z doby ještě předhistorické, jsou tam popsány archeologické nálezy, které se tady na katastru obce nalezly. Je tam pojednání o obci Kukvice, která byla předchůdcem Josefova. Je tam potom zmínka o starších dějinách, o středověkých dějinách obce. Jsou tam informace, které se týkají samotného založení. Samostatná kapitola je tam věnovaná vinařství, zemědělství. Je tam kapitola, která se týká národopisu, popis zdejšího kroje, zdejších tradic, ať jsou to krojované hody nebo vynášení smrtnice, což je taková josefovská specialita. Kniha čtenáře seznamuje ze široka jak s dějinami obce, tak s místními zvyky a samozřejmě obsahuje také spoustu zajímavostí. Je tam popis josefovského pokladu, který se tady našel. Bylo to 600 stříbrných mincí. Je tam popis toho, jak se ten poklad našel a jaké byly jeho další osudy. Najdete v knížce taky líčení napoleonských válek, které se dotkly tady obce. Je tam popis toho, jak probíhala válka Rakousko-Pruska, protože jeden ze zdejších obyvatel z té doby vlastně se zachoval jeho poznámky, takže máme vlastně očité svědectví toho, jak ta válka probíhala. Historii obce připomněla nejen nová publikace, ale také promítání dokumentu o zvyku smrtnice z roku 1982, při kterém si hosté zavzpomínali na své spoluobčany a blízké, kteří se v tomto dokumentu objevují. Dějiny, národopisné zvyky a folklor, to byly hlavní témata josefovského setkání, kterého se stejně jako loni zúčastnili 2/3 místních seniorů. Máme se tu dobře, všecko tu máme. A taky sraz důchodců zase povykládáme a je to dobré jednou za rok. Jinda ty tetičky se setkávaly ještě víc jak my. Každou nedělu chodili odpovědně do kostela na požehnání a vždycky šli k některej na besedu. Měla upečenou babůvku a čaj a to jinda bylo, to bývalo jinda také slavnostní, když se upékla babůvka před těma 70 rokama, co naše maminky to dělali.
ten folklor je a tak, ale snaží se to udržovat. No. Tady chodí hodně v krojách, tady bývají tady ty hory jedny z nejlepších kolem Bojanovice, Prušánky a tady bývají ty hory velice pěkné. Je to tu výborné, opravdu takové komorní, ale výborné je to, to tady hezké, všechno připravené a paní Hasilová se o to hodně snažila se a vyšlo jí to, výborné je to tu. Účastnila jste se i loni? Ano, byla jsem tu. Bylo tu trošku víc lidí a taky to bylo fajn, že to taky lidi známi jsme tu, takže fajn je to, opravdu je to dobré. Myslíte si, že je důležité se setkávat? No, setkávat se můžeme aj dvakrát za rok. Ale chce to trošku více takovej tej srandy a toho zpěvu a toho takového veselí. Já mám sice tady nejvíc roků z mužského tvoření, jsou tady nejstarším mužem, jak dlouho nevím, no ale mám pořád tu lásku k tému mládí a k tému zpěvu. Mně se tady líbí. Co vás z programu nejvíc zaujalo? No všecko. Děcka měli pěkný program. O té knize je to bylo pěkné povídání, mužáci pěkně uměla zpívat. Je tu všecko až moc, potom, že je nám zle, až moc je nám dobře.